překročila vojska Československé socialistické republiky, státní hranice Polské lidové republiky, stalo se tak bezvědomí prezidenta republiky, předsednictva Národního shromáždění, předsednictva vlády. Zdraví slouží, duška vole, oči jak slouží. No, vážně moc často krát nepřestříš. Može něčí sami ručí by. Čau! Vypadáte všichni nadšení? Vypadáte všichni, že by se chtěli tančit? Zaspievaj gitaru, nech každý uslyší. We would like to welcome all competitors of the World Hunter Field Target 2019. Target Association and World Hunter Field Target Organization. Thank you.
Cześć! Či jsou ty klobásy tady, ty, to je černé. Tegas, haranem! Bravo.
Czyli martwy może być, tak? Bo... No. Chodź. Brawo. Brawo. Brawo! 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 Good. That's all I'm gonna get. Go on. Yay! Whatever that is. Nine. I get a bag! Yay! So not fair. Oh, go again. I am rubbish at that. Bardzo proszę, ogromnie brawa! Srdečne vás pozývam na budúce ročné majstrovstvá sveta v HFT do mesta Skýcov v termíne od 24. do 26. júla 2020. To trénink. Ve všem. Než odkvete bez.